Ano, jedeme hotel basem na Sorrento. Tak ještě z výšky pohled na něj, na to veliké město a určitě na známého poetu básníka Tasso. Při jeho básničkách možná lecjaká ta kavárna poslouží, možná i proklid kostel svatého Benedikta, ale je jich tu víc kostelů. A nebo si zajít do pouliční kavárničky či cukrárny na zmrzlinku, anebo něco koupit, to všechno je možné. Ale když jsme v Sorrentu, tak určitě tam v moři, panenko Maria, ochraňuj nás, je ostrov Capri. Tak pěkně dolů do přístavu, na loď a musíme toto město více jak 12 000 určitě zhlédnout. A stojí to za to, ten ostrov Capri. Tak na chviličku, na jeden den, Sorrento, ahoj! A Capri, přespříď, už tě vidíme na tom skalnatém ostrově. Sedmička pro štěstí, jak kdyby to Bůh nám přál, můžeme přirazit a jít se nahoru podívat, no, dost času je, ke kostelu Della Santa Maria. Krásný kostelík, barokní a nazdobený. No, a já vám řeknu proč. Protože právě za hodinu, za dvě zde bude svatební obřad. A zrovna tu nacvičovali zpěvy, hudbu a tak nás ještě pustili. Ano, pro tuto klenbu tohoto kostelíka. Bělosného, bílého. A patron Santa Nikola, svatý Mikuláš, je zahalen květinami. Tak nechť vám ta společná svíc se životem novou manželé hoří ve štěstí, pravdě, lásce a víře. Víra v dobro. A půjdeme se ještě podívat uličkami. Jo, já nesmím zapomenu, že už Tiberius, ano, římský císař, nechal odtud z vysokých skal svrhávat lidi do propasti do moře. To jen se projde tady těmi uličkami tam nahoru. A tam je schazoval. Uličky, krámky, obchůdky, cukrárničky, kavárničky, prostě pro turisty je zde všechno možno. Zhlédnutí a k využití. No ale já přeci jen, jako všichni ty ostatní, budeme muset na lanovku. A tady je zase taková ta zubatka, nebo taková ta lanovka, jako je na Petříně, nebo Orvě to má. Ale pěkně položený, což? A dokonce tu mají i pěkně schovanou elektrárnu, a nejen elektrárnu, různé potřebnosti, které jsou nutné, vidíte, proto, aby na tomto ostrově mohl být spokojený život. A už jsme pomalu dole,
můžeme vyjít a také si ještě zajít možná na nějaké to vínko či kapučínko, než loď nás zavolá a odrazí s námi se svými pasažéry opět na Sorrento. A Sorrento nás opět v podvečerní hodiny přivítalo. A když jsme se podívali nahoru a přespali, tak druhý den ráno jsme mohli vyjet do té strmosti, tam nahoru naposledy se z výšky podívat na Sorrento a pan šéf hotel Basu, pan Lepších, řekl, a teď vás provezu nejkrásnějším pobřežím Amalfi. No pojďte se podívat na tu nádheru, která nás čeká, v jaké jsme výši. No a ne nadarmo, zde je nejen podsta, ale přeci jenom ta prosba k těm nahoře, až pojedeme dolů, aby jsme byli jejich mocí ochraňováni. Protože cesta je to krkolomná. Tak jak se lidově říká, modli se za nás, panenko Maria, za naše duše hříšné, a abych to přeci jen zpříjemnil, tak já použiju svého miláčka jazzového, Louisíčka Armstronga, aby nám při této cestě zahrál a tak nám tuto cestu zpříjemnil. Protože to určitě bude stát za to. No a vy v tom kostelíčku nebo v těch kostelíčcích se modlete za nás. Tak do autobusu, jedeme, cesta nastává. Ten Lojzíček hraje přímo pro nás a nám. Ani by se nechtělo vyrušovat, ale přeci jen. Všimněte se, jaké úzké uličky. Hlejte, teď se úplně musí až sem k rohu, protože jede proti nám autobus. A to si páni řidiči, i ty zrcátka dejte pěkně stranou. Už po něm šahá. No a náš šofér také. Pane Lepšíku, tak, abyste se mohli minout a znova na cestu, tak představte si ty jaké uličky a to si tu dovolí ještě parkovat.
out the corner, Satchel Mouth, watch it, Jim. Ano, když jsme úplně na nábřeží a skutečně plášť na nás čekala. Tak jsme se mohli pod těmito skalami ponořit do písku a do vody a kochat se s tím, jak tam vzadu jsme jeli a jak tam vzadu je to Sorrento a připomínat si písničku Vrať se do Sorrenta. No což, po vykoupání další cesta, no a my musíme pokračovat dále, protože naše cesta přes Citaru určitě pokračuje. Teď musíme na Neapoli. Tak Salermo a pane Lepšíku, vy nás pozvete určitě příště na určitě podobnou a krásnou cestu. No a s pozváním pana Lepšíka jste pochopitelně zváni i vy, že jo, pane Lepšíku?